No takže OK, já vás zdravím a dneska už jsem u dalšího videa, tentokrát jsme tu u hry War Thunder. Ano, vidíte správně. Já po několika letech to bych přeháněl. Bla bla bla, pozemní cíle, ano. Už jsem to nehrál pár měsíců. První co bylo, první co bylo, teda první co jsem hrál, bylo World of Warplanes. Potom jsem zkoušel War Thunder. Ale usoudil jsem, že War Thunder je horší a byla to chyba, přesně tak. War Thunder je mnohem lepší a vzhledem k tomu, že to hraju teprve pár měsíců, tak se nedivte, mám to česky. Hraju za Němce a ani nevím pomalu, jak to tu chodí, jo. Když někoho můžu sestřelit, tak ho sestřelím, když někoho nemůžu sestřelit, tak ho nemůžu sestřelit, tak ho nesestřelím. A co to je? Spitfire? A letí přímo proti mně, hádám. Šťastné číslo 13. To radši otočím směrem k kamarádům. Já mám 4 bombičky. Bombičky. Něco, co se ke mně blíží, hodně rychle. Spitfire. Nevím, jestli je moudrý letět na něj. Ale tady je bombardér, výborně. A jo, jasně, jasně. Dobře, tak to byla chyba. Dobře, já letím na pozemní cíle. Takže kdybyste měli pro mě nějaké rady, tak jsem jedno ucho, protože opravdu dlouho to nehraju. Kolik jsem jí schodil? Doufám, že... Ne! No! Sto... Ajaj. Boom! Dobře, tak to byla taková rána z posledního dechu, no dobře, no. BF-110, nemám k ní nic, mám jenom kulomet, ale to nevadí, to nevadí. Takže ještě jednou, takže pokud byste pro mě měli nějakou radu, co mám zlepšit, co naopak bych měl zhoršit, tak určitě jsem jedno ucho. Pokud si chcete se mnou zahrát, tak rozhodně můžete. Co to je? Wellington? Je taky ne? To je bombardér. Myslím, já nevím. Já třeba jsem hrál s kamarádem a on vidí jenom název a už ví... Už ví jenom, co je dobrý, jako, co má jako rychlost. A je moc daleko. Ako? No, jestli je rychlejší než já, přesně takhle, no. Já si ho nechám bejt, ale vzhledem tomu, že je na naší straně, tak... Dobrý, máme tu kamaráda. Počkej, oni tam mají taky lodě, ne? To? Nedávno jsem se učil přistávat tady s BF-kem. Vůbec by to nešlo. Vůbec to nejde. Teda jako... ta fuck? Jo? Výborně, děkuju. Sice nic moc. Jsem se učil přistávat s BF-kem a fakt jedna radost. Pro nepřítele, který mě předtím zasáhl, protože nešlo mi to. Co to bylo? Hej. To jak to, že se zdalo je? Dobře, no, vypadá to, že BF-ko je fakt pomalý. Což je jenom 280. Dobře, tak trošku... Kam letíš, chlapče? Tenhle pohled se mi strašně líbí. BF-ko je strašně pomalý. Teda, já ho nemám ještě úplně vylepšený, jo. Co? Co je? Jo. Zkusím tenhle pohled, ale už teď vidím, že se mi to nelíbí, že mi to nepůjde. Zkus. A jak to, že je rychlejší než já? Já to kašlu. Já chci něco rychlejšího, nebo ne, nebo ne, nebo ne. Tohle, to se blíží celkem rychle k nám, ne? A pokud ho sejme, tak budu mít asistenci. Jasně. Pozor. Dobře. Většina mých kámošů teda, ne většina, všichni mý kámoši říkají, že hrát za Němce je otřes. Já si to nemyslím. Ty hajzle! Houby iniciativu. Jo, ne! Nevadí, udělal jsem to schválně, protože je to strašně pomalý. Havaroval jsem. Nikomu nepřipíšu tu radost, že mě se střelil mu. Ahahaha, mučáčo.
S tímhle se mi lítá nejlíp. S tímhle opravdu se mi lítá nejlíp. Ne, to se mi taky nelíbí. A nebo letíme na něj? Já nevím. Já nevím, mohli bychom to zkusit, Můj extrém byl 6 sestřelů. 6 sestřelů a asi 4 asistence. Pak už jsem ten rekord nikdy nedal. Maximálně tak 3 sestřely. Jsem rychlejší, co to je? A blížím se ale pomalu. Tady je lag 3. Ty hajzla. Ale on má dobrý... Oh! The fuck? On hovoru. To ne, to ne. To ne. To letí ke mně, to poznám. To poznám, že se ty čísla hodně zmenšujou. A tady ten, tak pojď. Jak? Hej, ne. Zkus se mi vzdálit. Můj bude, můj bude. Můj. Ne. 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 Fuck. A do prdele. A do prdele. Jo, jo, jo. Co pak? To letíš za mnou, co? Toho jsem si chtěl taky koupit, ještě že jsem si ho nekoupil. Co pak, kulomety jsou dobitý, já chci ho, já... Ten bude můj! Spitfire a do hajzlu. Ne, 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 to ne, doufám, že poletí oklikou. Jo. Boom. Výborně. Tu mám jeden sestřel, to je jako nic, a do prdele. Nějak si týčí, ne, ne. Ha, aha, dobře, ne. Havaroval, havaroval. Tak to jo, co máme? Nic moc. MC202, to je tak, to je nic moc. Sakra, hodinky se mi přeštelovaly. Shit, dobré. Ta 13 je pro mě šťastný číslo, jako. Nevím, jak pro koho, pro mě, jo. Co? Aha, dobře, dobře. Střední tank, lehký tank, žádný letadlo. To je blbost. No, však říkám. Tak pojď. Na tank nemůžu. Spitfire, na toho nechci. Ten je moc dobrý. Já jedno, jak se tu všichni objevujete, co? Ale. Tak ten je můj. A nebo ne, Spitfire. Tak ne. Kde je? Tady. Vidím ho! Vidím ho! Vidím stín! Ty hajzle! Zkus se otočit. Vítězství? Já měl jeden sestřel, přispěl jsem k vítězství. Ano, to je ono. Dobře, tak nic. Ne, přátelé, když jste na letadlových lodích, můžete svůj letadlo opravit, doplnit munici. Na letadlových lodích jsem ještě nehrál. To se přiznám. To myslím musíte, máte ty proudový, bla bla bla. Nechci vidět XP svoje. Jenom 5. Co? Co? Dobře, jdeme do bitvy, nebudu to zdržovat, dáme si 2 bitvy. Protože mě ten bartender opravdu chytil, už jsem ho instaloval i ve škole, ale o tom učitel neví. Což je zázrak, že na těch počítačích to jde. Sice na nejmenší detaily, ale to nevadí. Vidíte, nemůžete pozemní letiště, každá strana nezbyl letiště, na které může opravdu své letouny. No to je jasný. Osmé letiště přijde prohrávat. Takže to budou ty hory. Co? Alpské louky, alpské louky. Takže ne hory. Takže beru Junkers. To je celkem k ničemu. Počkat.
Já už vím, co to je, už vím, co to je. Ne, tohle nesnáším. Tohle to nesnáším. Nevadí. To. Jo. Teda good game, jsem chtěl napsat. Co má? Luck? Luck? Ne, že já mám luck. Počkat, co to je? Juchu. Juchu. Mohli bychom se pobavit a zkusit přistát. S tímhle neumím. Juchu. Já si počkám, až budou v boji, pak si poletím tamhle na bunkr. A další bunkr. A další bunkr. A střední tank. Ano. Ano. Už bych to mohl vypnout. Tak co pak? Co pak všechno umíš? Nahoru na... sakra. Práce. Umíš toho docela dost, málem jsem se teď vysekal kvůli mý vlastní blbosti. To je moje vina, no dobře. Nebudu to nikomu připisovat. Tamta strana se mi nelíbí. Hurricane, Kam letíš? Hádám, že na můj cíl, který je... To je můj cíl. To je můj cíl. A navíc to je bunkr. To nezničíš, kamaráde. Jo, je mrtvej, je po něm. Měl bych to otočit, pořád ho vidím, vidím ho, jo, vidím, pořád. Alpské louky. Co je? Co je? Jo. Do něj! Sakra. Jo jo, jenom hezky do něj. Hurricane jsem ještě nesundal. Zkusíme tohleto. Jo. Já jsem pitomec. O cože jsem se dostal? O cože je teď za mnou? Ne? Mám mapu, proč se nekouknu? Kritik, kamaráde. Jsi mrtvej, že jo? Jsi mrtvej, že jo? Ne, já jsem mrtvej! Shit! To je... On je za mnou. Proč tuším, že je za mnou? A proč na mapě... Dobrý, není za mnou. Ale já ho chci sundat. Já jsem ho ještě nesu... Asistence! Víš, kdo do něj vyprázdnil všechen zásobník? No dobře, tak všechen ne. 500 nábojů. Asistence, no dobře, no. To mě štve. Sakra práce. A docela se mi líbil tenhle pohled, mohli bychom v něm pokračovat, jak mi to v něm půjde. Nepřítel útočí na naši základnu. Musíme posílit obranu. Co? Jak budu sledovat bomby tímhletím, pane bože. Tak nějak. Tak to musím mít tamhle pohled, co? Co to je? Počkat, to je pode mnou? To není bunkr. To je nějaký dům, pane bože. Spitfire, dohaje. Zmysmus očí, kde je? Bude za hory. Za horama, za dolama. Zkusíme to přeletět a dostat se mu za zára. To se asi nepovede, ale to je jedno. The fuck? Zde je ten tank? Aha. Aha. Proč mám takový pocit, že je za mnou? Do prdele. S bohem BF-ko.
Co to máš? Já to neznám. To je blbej nápad, dostat se mi ze záda. Před záda. No, nebo před obličej. Ani se jenom jen trefit, přesně tak. Tak sejmu cíl. Aha. Jaj! Kretek, cipně! Shit! No jasně. No já jsem mu dal kritik, já od něj nepůjdu, ten bude můj. Nebude! Zničení! Woohoo! Hurricane. Vím, že jdou po mně. Já se obětuju. Mně nejdou? Aha, jde po mně. Ale mám kritický poškození. Tak pojď. Mrtvej člověk, rovná se grizzly. To je battle. Cipně! Shit, já to do tebe nakouřím. No jist, to nedám. Shit. Já, ne. Potřebuji pomoc. Ne, já si ho dám. Já si ho vychutnám. Nahoru, ty vole, ne, před. A výborně, teď mám za zadkem 3, co mám dělat? Joj, kokos, kokosy na sněhu. Mě nedáte, hoši, já se tak snadno nedám. Normálně jo, ale teď natáčím, teď se tak snadno nedám. Ne. Mučáčo, tak pojď. Chceš si mě dát? Musíš si mě dostat? Jo, jako já si teď podám, tohle. To si ho podám. Tak asi ne. Zrychlení, já jsem to přetáhl. Copak? A to díky komu? Já za to nemůžu. Nějak mu to nejde, kamarádovi. Proč jsem to vůbec říkal? Jasné, Dauntless. Co jsem? Já si tu budu hezky kroužit dokola. Nedáte, moje BF-ko, nedáte. Víte, jak já ho miluju? Hele, co pak to je? Já si ještě snad vystřelím. No, tak asi ne, dobře. Kokos. Shit. Dobře, ale musím uznat, že jsem vydržel hodně. Vydržel jsem hodně. Poslední sestřel. Tak šup. Kdo mě sestřel? Nějaký Hurricane, to je on, to bude on. Je tu jediný. Toho si podám. No dobře, no nevadí, ale... Na mě nejlepší boj. Co to je? Junkers! Fuj! Však teď ho mám taky, tak proč říkám fuj? Počkat, Junkers je dál. Ale je snadnější terč. Dobře, tam ten cípl. Útočím! Neútočím, teda teprv letím! Ticho. Co pak? To je bombardér, přetížení, ale vím, kde je. Tady. A je můj. Pak. Jako ty si fakt myslíš, že máš na mě? Na mě? Na velkýho grizzlyho? Vypadá to, že máš. Bohu! Meha! Jo! Je dole! Ha!
Dobře, no. Už se chováme jako pitomec opravdu. No dobře, takže já doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, dejte like, pokud ne, dejte ho tam taky. A to by pro dnešní den stačilo. Uvidíme se příště. Zatím čus.